Vítejte u obrazovek. Začínají pravidelné zprávy televize Ostrov. Začátkem týdne navštívil naše město a také Centrum technického vzdělávání jednatel společnosti Bär, která zde plánuje vybudovat svůj již třetí závod v České republice. Firma Bär, o které se v posledních dnech velmi často mluví, působí v automobilovém průmyslu více než 100 let. Její mateřská společnost sídlí ve Stuttgartu a v současné době zaměstnává po celém světě více než 16 000 zaměstnanců. V Ostrově vyroste její historicky třetí závod v České republice. Jedním z jeho jednatelů je i Ladislav Krébl, který navštívil naše město. Ta firma sama o sobě má velmi pěkný výrobní program. Ona vyvíjí svoje výrobky, vyvíjí svoje technologie a sama je i vyrábí, což je pro zákazníky velmi atraktivní. Našimi nejtypičtějšími výrobky asi jsou klimatizace a topení, jak pro nákladňáky, tak pro osobáky. Nyní probíhají jednání kolem koupě pozemků a změny územního plánu. Jakmile jednání skončí, následovat budou stavební práce. Teď, co uvidíte nejdřív, tak bude vlastně v létě zemní práce, na ty navážou stavební práce tak, aby budova stála, nebo vlastně ta její první etapa stála v půlce prosince už hotová. My během téhle doby budeme vyhledávat kolegy, kteří nám pomůžou vytvořit to jádro toho budoucího týmu. Ti se budou muset v první fázi v nových pracovních pozicích zapracovat, následně bude jejich úkolem najít schopné kolegy tak, aby vznikl ucelený výrobní tým. Potřebujeme lidi, kteří jednak povedou výrobu, jednak inženýry, kteří budou vlastně doprovázet jednotlivé projekty z hlediska technologií, potřebujeme kvalitáře, potřebujeme logistiky, potřebujeme údržbáře a potřebujeme některé specializované činnosti jako elektronik, mechanik. Mezi další profese, s kterými se do začátku počítá, patří také personalista a IT pracovník. Základních pracovních pozic bude tedy kolem 20. S těmi bude připraven jak chod fabriky, tak spuštění nové technologie výroby. Ta technologie, když se namontuje, tak to bude koncem března, začátkem dubna a ona vlastně už musí být schopná na podzim ze sebe produkovat předsériové kusy, tak aby vlastně zákazník si je mohl otestovávat a abychom my taky si ověřili zralost těch našich produktů a procesů. Takže vlastně v průběhu druhé poloviny příštího roku už tady byť v omezené míře budeme vyrábět. To sebou logicky přináší i další pracovní místa, kde se počítá zhruba se 100 až 150 zaměstnanci. V rámci návštěvy Ostrova proběhlo i setkání se zástupci průmyslové školy a to ne náhodou. Ten náš zájem je, řeknu, velmi zjištný. My jsme zvyklí spolupracovat se školstvím, jak učňovským, tak středním, tak i vysokým. Je to kvůli tomu, že naše strategie je zaměstnávat v regionu lokální lidi. Je pro nás důležitá spolupráce i s učitelským sborem na tom, abychom společně, řeknu, buď spoluupravovali výuku, anebo dokonce zaučili profesory dané školy k tomu, aby trénovali naše lidi na interních tréninkách u nás. Nakonec nezbytná informace pro zájemce o volná pracovní místa, kteří se již nyní mohou obracet na personalisty Berček SRO na e-mailových adresách zdena.obstová@bergroup.com nebo janvele@bergroup.com. K dispozici jsou také telefonní čísla 326 770 580 a 326 770 584. Slunečné počasí v posledních dnech láká lidi na zahrádky a do přírody. Zapomínat by ale neměli na to, že už teď si mohou z takové jarní procházky přinést klíště. Klíšťata jsou nejaktivnější od března až do listopadu. Objevují se v zahradách, parcích a dokonce i v centrech měst. I na Karlovarsku každým rokem přibývá lidí, které onemocní po kousnutí infikovaným klíšťatem. Klíšťata jsou členovci příbuzní roztočům a často přenášejí infekce prostřednictvím tzv. Arbovirů. Nejčastějšími nemocemi, které klíšťata přenášejí, je klíšťová encefalitída a borelioza. Klíšťová encefalitída je onemocnění postihující především mozek. Průběh této nemoci má dvě fáze. V první fázi se mohou po 10 až 12 dnech od kousnutí objevit příznaky podobné chřipce, jako je únava, bolesti svalů, ale i teploty. Pacienti však často nepoznají, že se jedná o tuto nemoc a jednoduše ji takzvaně přechodí. Po určité době, která je různá, potom se může objevit druhá fáze, která je už potom ta vlastní meningoencefalitída, to znamená zánět mozku a mozkových blan. Ta se projevuje především únavou, ospalostí a stavy zmatenosti. V těchto případech by tak nemocný člověk neměl váhat a vyhledat co nejdříve pomoc lékaře. Ta druhá fáze ale může být velmi vážná a vyžaduje už prakticky bez výjimky
hospitalizaci, to znamená umístění do nemocnice. Infikovat se klíšťovou encefalitidou mohou děti i dospělí. Největší hrozbou je ale především pro lidi starší 50 let. U nich má totiž tato nemoc nejvážnější průběh. Lékaři upozorňují, aby lidé nezapomínali na to nejdůležitější, což je prevence. Prevence nebo ochrana před klíšťovou encefalitidou je vlastně ve dvou etapách nebo dvojím způsobem. První je nevycházet do přírody bez dostatečné ochrany. Při procházce je tedy důležité nechodit na boso a nosit dlouhé nohavice. Vhodné je použít i ochranný repelent. Důležité je taky nezapomenout se prohlédnout při návratu domů. Nejúčinnějším prostředkem ochrany je ale očkování. Je možné očkovat všechny věkové skupiny, děti, dospělé i seniory. Očkování probíhá ve třech etapách ve formě tří injekcí, kde už po první injekci se vytvoří imunita, která je dočasná, druhou injekcí se imunita prodlouží a třetí se potom fixuje jako dlouhodobá. Zajímalo nás, jak správně odstranit přisáté klíště. Klíště potřeme dezinfekcí, nejlépe lihovou dezinfekcí, a necháme 3 až 5 minut tak, aby ta dezinfekce na to klíště mohla působit. Poté klíště jemně uchopíme pinzetou co nejblíže u kůže a jemným kývavým pohybem ho vytáhneme. V žádném případě ale neplatí, že by se klíště mělo vytáčet, vypalovat nebo pokapat olejem. Na očkování proti klíšťové encefalitidě přispívají téměř všechny zdravotní pojišťovny. Tento příspěvek se pohybuje v průměru kolem 500 korun. K podání daňového přiznání k dani z příjmu za rok 2011 bývá už jen několik dní. Pokud jste tedy ještě tak neučinili, je právě teď ten nejvyšší čas. Poslední termín, kdy je možné podat a zaplatit daň z příjmu fyzických osob, je totiž stanoven na pondělí 2. dubna letošního roku. Finanční úřad v Ostrově pro poplatníky i letos rozšiřuje běžné úřední hodiny, a to od 26. března na každý pracovní den od 8 do 18 hodin. Pokud byste nestihli podat daňové přiznání do začátku dubna, hrozí vám pokuta ve výši 500 korun. Více informací se dozvíte na podatelně finančního úřadu. Zvláštním a velmi originálním způsobem přivítali jaro žáci 1. stupně základní školy Josefa Václava Myslbeka. Každá ze 14 zúčastněných tříd dostala za úkol obléknout se do předem stanovené barvy, tak aby nakonec díky jejich úsilí vznikla pestrobarevná květina. Jak se ukázalo, děti i jejich učitelé to vzali opravdu vážně a výsledek stál za to. Nakonec si třída zelených pro radost z jarního počasí zaspívala veselou písničku. Už na začátku léta se obyvatelé Ostrova konečně dočkají tolik potřebných veřejných toalet na Starém náměstí. V místech bývalé restaurace u radnice by měly stát už do poloviny června letošního roku. Na takzvaně bezobslužné záchody bude vstup na mince a pro postižené i na euroklíč. Celkové náklady vyjdou na 1 200 000 korun. Příjemné prostory nekuřácké kavárny anebo půjčovny svatebních šatů vznikly díky projektu začínajících podnikatelů, který podporuje vedení města, a to na Starém náměstí. Začínající podnikatelé mohou využít volné prostory města ke své činnosti, kde právě díky zmiňovanému projektu nemusí po dobu 12 měsíců platit nájem. Město jim tak chce pomoci s nelehkými začátky, které podnikání neodmyslitelně provází. Mezi další volné prostory, které také v podobném duchu lze využít, patří například všem dobře známý Brigádník. Ostrovští hasiči mají v posledních dnech na pilno. Na konci víkendu vyjeli k požáru v bytě v Kolárově ulici. Při vaření jídla na plynovém vařiči tady došlo k rozšíření ohně na kuchyňskou linku a jedna osoba, která se nadýchala kouře, pak musela být převezena rychlou záchrannou zdravotní službou do nemocnice. K dalšímu požáru pak došlo podél železniční tratě směrem na Chomutov. Hasiči tady museli použít pro uhašení lesního porostu přes 300 metrů hadic, jelikož místo požáru bylo provozy nepřístupné. V těchto dnech hasiči nabádají především zahrádkáře, aby při vypalování trávy byli velice opatrní a oheň tak měli neustále pod kontrolou. I přesto, že jsou stavební práce v průmyslové zóně naplánovány až na léto, bylo již nyní potřeba provést několik zkušebních vrtů do hloubky několika metrů, které ukáží, v jakém stavu je půda v místech, kde má vyrůst první výrobní hala společnosti Bär. Na základě jejího podrobného rozboru bude projektanty navrženo založení stavby, které je prvním velkým krokem při zastavění další části průmyslové zóny.
Ostrovský hokejový tým HC Rebel se stal vítězem Karlovarské krajské ligy. Díky tomu byl zimní stadion v Ostrově svědkem baráže o druhou ligu, třetí nejvyšší hokejovou soutěž. V sobotu 17. března proběhl na zimním stadionu v Ostrově hokejový zápas mezi domácím týmem HC Rebel Ostrov a SK Kadaň B. Dnes se odehraje bohužel pro nás poslední zápas kvalifikace o baráž o druhou národní hokejovou ligu. Vlastně o možnost vyzvat poslední tým z druhé národní hokejové ligy ze skupiny Západ. Zápas začal ve svižném tempu. Hra se přelévala z jednoho obraného pásma do druhého a šance byly na obou stranách. Přesto první třetinu vyhráli hosté 1-3. Ve druhé třetině domácí přidali a druhou část vyhráli 2-1 a snížili tak na 3-4. Rovněž v poslední třetině byl Ostrov lepší. Přidal další dva góly, hosté se trefili pouze jednou a utkání nakonec skončilo remízou 5-5. Na řadu přišly samostatné nájezdy. I přes velkou podporu domácích fanoušků byli úspěšnější hosté. Průběh kvalifikace bych hodnotil, tak samozřejmě díky výsledkům a díky nulovému bodovému zisku špatně. My jsme se na tu kvalitu těšili a mysleli jsme si, že budeme hrát důstojnější roli, ale bohužel soupeři jsou lepší. Musíme to uznat, protože jsou lepší. Přestože ostrovští hokejisté získali ve čtyřech zápasech jediný bod, nemusí se za své výkony stydět a v klidu se připravovat na novou sezónu. My ještě absolvujeme příští týden turnaj v Chebu a to už je spíš tak jakoby pro radost a předběžně zmluvení, že bychom s letní přípravou měli začít koncem dubna. Městský dům dětí a mládeže Ostrov zve rodiče s dětmi v neděli 25. března od 10:30 na jarní víkendovou stezku. Tentokrát se výletníci podívají na ledovou jámu nebo rozhlednu na Blatenském vrchu. Více informací se dozvíte v Domě dětí v pracovní dny od 8 do 18 hodin. Na půdu Staré radnice jste zváni v neděli 25. března od 3 hodin na pohádku Koláčky pro Peggy. Děti se přesvědčí, že i proti zlu někdy pomůže přátelství a odvaha. Do Lázní Jáchymov do lázeňského hotelu Akademik Běhounek můžete zavítat v úterý 27. března od 7:30 na koncert rodiny Ježků ze Slaného pod názvem Harmonika je stále in. Dům kultury Ostrov připravil ve čtvrtek 29. března od 7:30 komickou operetu Na pílouce zelený. Hlavní roli Hajného se představí známý herec a zpěvák Josef Zima. V pořadu policejní zpravodajství teď budeme pokračovat pátráním po hledaných osobách. Dobrý den, milí diváci, vítám vás u policejního zpravodajství. Pavel Gregor je hledán policisty v Karlovarském kraji. Pavel Gregor je narozen 6. září 1983 trvale bytem Sokolov, ulice Hejrovského, 1470. Zdánlivé stáří hledaného je 30 let, má střední 170 až 182 cm vysokou postavu, krátké hnědé vlnité vlasy s melírem, šedé oči, obdélníkový obličej a nosí bratku. Na Pavla Gregora byl vydán okresním státním zastupitelstvím Sokolově předchozí souhlas se zadržením osoby podezřelé ve věci přečinu zanedbání povinné výživy. Hledaný od dubna 2011 si řádně neplní svoji vyživovací povinnost na svoji dceru, která mu byla stanovena na základě rozhodnutí okresního soudu v Sokolově. Policisté pátrají po pohřešované Marii Oláhové. Marie Oláhová je narozena 8. května 1995, trvale bytem Sokolov, ulice Hejrovského, 1381. Pohřešovaná má 173 cm vysokou štíhlou postavu, hnědé oči a dlouhé vlasy obarvené do hněda. V době odchodu měla na sobě oblečenou černou teplákovou soupravu s bílými lampasy a zimní černou lesklou bundu do pasu. Pohřešovaná Marie Oláhová je svěřenkyní dětského domova v Chebu, ze kterého odešla 12. března do školy a už se nevrátila a ani o sobě nepodala žádnou zprávu. Josef Gábor je hledán pro násilnou trestnou činnost. Josef Gábor je narozen 27. listopadu 1977, trvale bytem Ostrov, ulice Jungmanova 1254.
Hledaný muž je ve věku 35 let, má asi 175 cm vysokou střední postavu, snědý obličej, hnědé oči a hnědočerné krátce střižené vlasy. Na hledaného Josefa Gábora je vydán souhlas se zadržením pro násilnou trestnou činnost a dále příkaz zatčení pro maření výkonu úředního rozhodnutí. Roman Kaláb nenastoupil do výkonu trestu odnětí svobody. Roman Kaláb je narozen 2. prosince 1970, trvale bytem Nejdek, část Bernov 256. Zdánlivé stáří hledaného je 35 let, má 170 až 180 cm vysokou střední postavu, krátké vyholené hnědé vlasy a modré oči. Na Romana Kalába vydal Obvodní soud pro Prahu 2, Okresní soud Praha Západ a Obvodní soud pro Prahu 9 příkaz k dodání do výkonu trestu odnětí svobody pro přečiny krádeže, ohrožení pod vlivem návykové látky a maření výkonu úředního rozhodnutí. Hledaný se pravděpodobně pohybuje na území hlavního města Prahy. Milí diváci, to je dnes ode mě vše. Pokud máte jakoukoliv informaci, tuto prosím zavolejte na linku 158. Za karlovarské policisty s vámi loučím a těším se opět na viděnou příští týden. Naschledanou. Ani dnes nebude chybět pravidelné okénko z radnice. Vážení diváci, přeji vám dobrý den a vítám vás u okénka z radnice. Pouze do 26. června tohoto roku mohou ještě nezletilé děti cestovat do ciziny s rodiči bez vlastního cestovního dokladu, pokud je mají rodiče zapsané ve svém pasu. Již nyní mohou děti v rámci zemí Evropské unie cestovat na občanský průkaz, který jim zákonní zástupci mohou nechat vyhotovit. Další možností je vyhotovení cestovního pasu pro nezletilého, se kterým lze cestovat i mimo Evropskou unii. Platnost obou těchto pasů pro děti je 5 let. Plánujete-li v době letních prázdnin s dítětem dovolenou v cizině, doporučujeme zajistit pro dítě včas vhodný cestovní doklad, aby váš odjezd na dovolenou proběhl bez zbytečných starostí. S koncem roku 2012 pozbývají platnosti veškeré řidičské průkazy vydané v období od začátku roku 2001 do konce roku 2002. Je tedy nutné, aby si majitelé těchto řidičských průkazů včas požádali o výměnu. Doporučujeme všem provést výměnu již v průběhu roku, tak, aby se držitelé těchto řidičských průkazů vyhnuli případným dlouhým vydávacím čekacím lhůtám v závěru roku. Stejně jako každý rok, tak i v letošním roce zajišťuje město Ostrov velkoobjemové kontejnery na objemné odpady z domácností. Kontejnery mohou využívat pouze občané města Ostrova, včetně přilehlých místních částí a živnostníci, kteří mají uzavřenou smlouvu s městem. Letos je tato akce naplánovaná od 6. dubna do 11. května. Kontejnery budou postupně přistavovány na určená stanoviště každý pátek od 9 hodin s odvozem následující den, tedy v sobotu po 13. hodině. Do kontejneru zásadně nepatří odpady, které podléhají třídění, stavební odpad, pneumatiky a elektrospotřebiče podléhající zpětnému odběru. Časový harmonogram i přesná stanoviště jsou zveřejněna na internetových stránkách města, v kabelové televizi a v ostrovském měsíčníku. Jarní blokové čištění chodníků a ulic tento rok proběhne v termínu od 3. dubna do 29. června, vždy od 7 do 15 hodin. V jednotlivých ulicích bude v souladu s harmonogramem blokového čištění v dostatečném předstihu umisťováno příslušné dopravní značení. Žádáme majitele vozidel, aby po dobu blokového čištění přeparkovali. Při blokovém čištění bude probíhat jak strojní čištění, tak ruční dočišťování, takzvané kantování. To je pro dnešek vše. Děkuji za pozornost a nashledanou. Ze zpráv je to pro tuto chvíli vše a teď už pozvánka na příští týden. Na čtvrtek 29. března pro vás připravujeme aktuální zprávy z Ostrova a jeho okolí a dokument z vlastní tvorby. I dnes vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou opět příště.